Duben, to je vlastně měsíc, kdy proběhly zápisy na všech základních školách v celé České republice. A 10. a 11. dubna proběhly zápisy na všech mohelnických základních školách, to znamená základní škola Mlýnská i na naší základní škole na Vodní. K zápisu jsou přihlášeny všechny děti, které se narodily v příslušném ročníku, tak jak je to stanoveno vyhláškou a zákonem. U nás to máme vždycky v tom slavnostním duchu, rádi rodiče přivítáme, můžeme si popovídat s dětma, popovídat s rodiči, provede se zápis a hned dáváme dětem a rodičům vlastně rozhodnutí o přijetí na základní školu. Při zápisech se zkouší, jak děti dokáží komunikovat, jak rozeznávají obrázky, jestli umí počítat, jestli znají barvičky. Rodiče se mohou zeptat na některé věci, které je trápí, případně by potřebovali vědět, jakým způsobem se mají připravit na první třídu. My chceme, aby děti se hlavně učili ve škole, to znamená, aby znali základní věci a všechny ostatní vědomosti by si měli donést domů ze školy. Myslím si, že letošní zápisy probíhají úplně perfektně. Máme slunečné počasí, děti jsou vynikající, rodiče přívětiví, takže těšíme se na nový školní rok.